Čau závisláci, závislečky, jdeme se podívat, co nás tady čeká. Skončili jsme vlastně v téhle základně, nějaký tajný, kterou tvořila vrcholná republika. A tady jsem skončil to meditační okruhu, který mi připomíná, že bychom si mohli dát skill point. Takže dáme si skill pointík. Vrazil bych ho zase do zdatnosti. A nastavíme si to do těch rychlejších ukazatelů těch bloků, protože si myslím, že to budeme potřebovat. Tak. Kal se nějak nezměnil, nějaký design nebo tak jsem už nehrotil. Bídýho máme furt zlatýho. A my se jdeme na to tady podívat, co nás tady za těma dveřma čeká. To vypadá fakt zajímavě. Aktivuj to. No. Dole bude bez tak nějaké překvapení. Welcome to Tantalor. It's beautiful. Remind me not to let you name the next world we discover. Give it time. You didn't like me much at first either. Jury's still out. Hard to believe this paradise was hiding on just the other side of the abyss. Come on. I want to show you something. Renowned Jedi Knight Dagon Gara offers to be my escort on an uncharted world. How could I refuse? Without your guidance, I'd never have made it here in one piece. Oh, careful now. Or someone might think you've learned humility. Okay, máme nejspíš vzpomínky. Tantalor. Svět, který nikdo nezná. Strong here. It's just as I told you. We'll build the temple here. Yes. My thoughts exactly. Te postavíme chrám Jediů. Tak co se ale mohlo posrat? Simply wonderful. Yes, it's perfect. I've seen the galaxy, Centauri. And there are many worlds that the light of the Jedi does not reach. I'm going to petition the High Council to train initiates here. On Tantalor. But it can be so challenging to access.
What if something were to go wrong? Our temple will be a bastion for the Order. Here at the Galactic Frontier. The Abyss blocks comm signals. We'll have to invite a member of the Jedi Council to visit in person. To bude těžký pro řád, aby to tam udrželo, že jo? Aha. Wow, this is sci-fi. Jsme před těma dveřma. They've been in there for hours. Council members are not known for their hasty judgments. Especially Master Ransesis. My duel with the Gendai didn't take this long. You won in the end. Be patient. Not one of my strong suits. Well, if you're going to teach younglings, you had better learn. I have faith in you. So does the Council. Trust them to do the right thing. What's wrong? Warn the others. We're under attack. Strážce. Supposed to be here. Release me. Please. I'm Cal. Cal Kestis. And you must be Dagon Gera. Yes, I am. You are a Jedi? Yes. But things have changed since you've been gone. A Sith Lord corrupted the Republic. Turned it into an empire. They destroyed the Order. They're hunting down those of us that are left. But you're here now. We can fight them together. To není dobrý nápad. Gone.
I must return to Tanlor. What happened there? How'd you end up here? We were invaded. I held them at bay as long as I could, but there were too many. The battle was horrific. Still, we weren't beaten. Not yet. Not until the Jedi Council gave the order to abandon Tanlor and then refuse to counterattack. They gave up on it? Yes. It was my discovery, my home, and they just expected me to throw it. Ay. Wait. Krvavý krystal. Aeon was betrayed by the one I trusted most. No, stop! Krvácí krystal. What have you done? Velký problém s Kelly udělal. Právě Kelly si udělal velký srdečný problém. Oh. OK. Kombí. Docela dost. OK, takže to bude velice zábavný kombí dobře, no. Na poprvé jsem věděl, že to asi nedám. Hele, mám tady nějaký lore. Dagan Gera. Ačkoliv je oslabený ze stáze, stále se dokáže bránit některým silovým silám. Takže nemůžu používat žádný skilly. Žádnou sílu. Žádnou sílu. Braňte se jeho kombům a oplácejte, když se vám naskytne příležitost. Děkuji moc za rady. To jsem nepotřeboval, to se kdybych to nevěděl. Dagan Gera je řítíř Čedy z vrcholné republiky, strážce podle barvy, ono totiž podle barev se dalo zjistit, jestli je to takový nebo takový Jedi a tato barva žlutá byla většinou strážce, který se osvobodil za 200 let stáze v Bakhtě. No, Bakhtě to, jste viděli. Zdánlivě propadlo temné straně krvácením krystalu, útočí divoce, ale ve všemi zkušenostmi bývalého Jedi řádu. Takže bych měl vědět, jak proti němu hrát. Takhle to chtěl říct. A nakope mu prdel prostě. Jednoduše. Musí rád dodžnout? Tak to je v pohodě. On může bohužel kouzla, ale já kurva, ne jo. Dobrý, takže tam budu asi skákat, jestli jsem viděl to kombo, on tam dal triple kombo. Tak tomuhle se nedá uhnout, vole. Okej. Tomuhle se dá uhnout jedině takhle. Točkej, halo, on dává docela drsný. Jako mě to nedalo deflect, ani jeden teď. Pojď sem, dobrý. To nebylo fair, Dage, ne? To se probudím a... Tomuhle se dá vyhnout. A tomuhle se dá vyhnout taky. Ale jo, asi ho dám. Zase to těžký není. Face me. Is that it?
Aha, ale já jsem bez HPček, ochu. Dal jsem ho na půlku jenom. A to už dám. Já jsem to pustil. Dobré, dobré. Na potřetí. Víc tomu nedáme. Trošku těžší. Soupeř. Na potřetí. Víc tomu nedávejte. Co jsi to řek? Haló, tyhle slova si odpust. Rok 2023, jo? No, já vystím, tak... Proti tomuhle útoku se dá... Ne. A já nemůžu s... Já nesmím prostě, jak vám dát červenou, musím tam skočit. A nejak dát to double combo. Proti tomu se nedá nic jiného udělat, než dát double... Jsem zelenej, no. Vadí ti to hodně? Já tě tady rozsekám, mámo. Se s toho sral nebudu, neboj. Není tvojí, vole, je všech, vole. Prober se už z toho. Tak jo, tak je tvoj, no. Já musím uhnout tomu červenému doji a pak to podá. Dobré, tak na potřetí to vyšlo. Tak na počtvrtý, no. Rip. Jsem to posral prostě, no. Nechci brát ty healy, co se budou hodit. To kombo si dal hned ze startu, jo, ty. Má mrdě. Pojď. No, jsem weak, no. Jsem weak, vole. Ale ty seš taky weak docela, hochu. Nechci ti nic říkat. Jseš celkem slabý, no. Wasting energy. That's nothing. How feeble. Já tam vždycky přestanu. Such a chore. Pathetic. That wretched water will rue the day. No, dobrý, tohle kolo bylo lepší. Hej, to slovo si odpust, jsem ti řekl, rok 2023. Weak. Jsem weak, no. Tak sorry, his. Ty vole, ale on dává prostě furt kombo. Nepřestane. Thank you.
Ale já tě denutám ráda. Budeš, svině. Jdeš do hrobu. Pojď. No, sebral jsem docela dost, vole, energie. Musím počkat, až se mi trošku nabije. Co? Halo? To stačilo? Tanalor. Could Kree have met Dagon? How could she entrust Tanalor to someone like him? Tak na počte ty to vyšlo. Ty jo, tak on funguje pracuje s těma místníma tady hajzlama. Tak to je fakt super. Takže měla pravdu s tím Tanalorem. Existuje tak roztomilé místo. Dagan Gera, Jedi z Vrchní republiky obvinuje radu Jediů, že opustil Tanalor a naznačuje, že ho někdo z jeho blízkých podrazil. Ale to nemuseli jsme být zrovna my. Jako, nevím, jestli jsi to neuvědomil, ale... Padlý Jedi. V srdci lesa v zařízení z doby vrcholné republiky Cal objevil muže s jednou rukou, zakonzervovaného v nádrži s Baktou. Oni tomu řekali Bakta. Když se Cal nádrže dotkl, zažil další vize, v níž Santra Kree a průzkumník Jedi Dagan Gera, muž v nádrži, diskutovali o příslibu Tanaloru. Dagan prostřednictvím síly prosil Kala, aby ho osvobodil, což Kal udělal. Po propuštění Dagan obvinil ze svého uvěznění řád Jediů. A my jsme byli v nich, že jo, samozřejmě. Přestože ho Kal poprosil, aby se připojil k boji proti Impériu, zakrvácel svůj světelný meč. Svůj krystal, mi to tady napsal trošku divně. A zaútočil. Jejich souboj přerušil Ravis, který po Daganovi dlouho pátral. Takže byli spolupracovníci, spolupachatelé, no asi tak bych to nazval. Padlý Jedi se rozloučí a nechá Kala přemýšlet o událostech. No, hlavně i nás samozřejmě. Tanalor was supposed to bring us closer, but all it did was divide our order. The Council may have given up on you, but I know who you truly are, Dagan. Even if you yourself have forgotten. She had such faith in him, only she never had to see him fall to the dark side. To je fajn, aspoň nevěděla, že padnou pod temnou stranu. Ale mohla to vědět samozřejmě, když to teď říkala. Samozřejmě to mohla vědět. No, teď už se ten příběh trošku rozjel.
Not a bad view, huh, buddy? To není špatný výhled? Vůbec ne. Vám, že opravili? To nevím, jestli opravili Mantis. Ale máme určitě co řešit. A už se konečně dostaneme na ten divnej meditační kruh na druhé straně. Ale i tady to ukončím. Doufám, že se vám líbilo. Doufám, že boss fight se vám líbil. A za ty dva skill pointy si budu schovávat, protože vám nechci naznačit, protože se vím, co nás čeká. Rád bych ty skill pointy pak použil do té zbraně, kterou dostaneme. Takže doufám, že jste si video užili, doufám, že se like bylo sdílení a za tenhle boss fight dostanu palec nahoru. Jde se mnou na po čtvrtý, zatím ahoj.